dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer. Nejdřív jsem si připravil první větu, že jsem chtěl říct, že vás svítám v Londýně, a pak jsem si uvědomil, že to bych byl blbeček, že to byste spíš mohli přivítat vy mě, ale moc mě... No, děkuju, moc mě těší, že jste přišli, a taky bych samozřejmě rád poděkoval krajanům, kteří se o to vždycky zaslouží, že takhle můžu někam vyjet, to není tak, že my bychom zkoušeli zjišťovat, jestli je to možný nebo ne, že bych někam odjel. Ale vzniká to na základě iniciativy našich krajanů, tedy myslím Čechy a Slováky, a je pořád zahrnuju mezi krajany oba ty národy. Takže taky děkuju panu Štefanovi Krasňanskému, že to tady zorganizoval. A vám samozřejmě děkuju za to, že jste přišli. My máme takovou ambici s tím pořadem i v Česku dávat najevo, že v Česku nežijí jen Češi a Slováci, nebo v Česku a na Slovensku. A stejně tak zase rádi ukazujeme, že Češi a Slováci žijí i v jiných zemích, než jen v Česku a na Slovensku. Proto občas rádi vyjedeme do zahraničí, aby jsme se pozdravili. V tomhle ohledu si troufám tvrdit, že Londýn, ale vůbec Británie je velmoc. Koukal jsem se do Mladé fronty a ta říká, že v Británii je 10, 20 nebo 30 tisíc Čechů. Takový český odhad. No, ale je to velmoci, protože já se dívám, pokud jde o ty země, které sledují naši show na YouTube, a tam je Británie s dovolením třetí. První je Česko, druhý Slovensko a třetí Británie. Je před Německem. A přemýšlel jsem dlouho, jestli je to proto, že Británie je dál, anebo proto, že do Británie chodí lidi, kteří mají pro tu show lepší inklinaci než ty, co chodí do Německa. Ale to nejsem schopný zatím odhadnout, ale trošku si myslím, že to souvisí s tím britským světem, protože pro mě byl vždycky britský humor a všechno, co s ním je spojený a s ironií, určitý idol a ideál. Já si myslím, že v tom je kus i takového britského elementu, že ironie v humoru dává vždycky dvě šance. Blb si může myslet, že dostal seriózní informaci a neurazí se, protože je rád, že se něco dozvěděl. A chytrej se zasměje a nepotřebuje to pošťouchnutí, to byl vtip, tak se budem tlemit. To jsem vždycky na Angličanech obdivoval a obdivovat budu. No a dnes, dámy a pánové, protože samozřejmě pro nás je to taky výjimečná událost, tak jsme se snažili, aby i naši hosté měli nějakou souvislost s tím, že jsme právě v Británii. Ale co vám chci říct rozhodně, přijeli jsme vám taky říct, že vám tady přejem všechno nejlepší, aby se vám tady dařilo, a podpořit vás, čili ať se vám daří.